Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásné, nádherné Bohunky srdíčkové. A tamhle je nahoře Štěpánek, teďka skáče a jde k nám. Tak. A právě Štěpánek a Bohunka jsou poslední kamarádi, který tady vlastně zůstali z kauzy slánských týraných kočiček. Ostatní kočičky z počtu zhruba 17 kočiček, které tenkrát přišly do útulku, nalezly své nové domovy. A vlastně Arnoštík, starý dědeček, na začátku roku 2020 odešel do nebíčka. Bohunka je kočička, která zůstala plachá. Je to kočička, která v tuhle chvíli už má chronicky nemocné ledviny. Připomínáme, že jsme řešili loni takový velký mazec, kdy Bohunka nám vlastně spadla do onemocnění a bylo to závažné. Měla zánět ledviné pánvičky, vyvolalo jí to vlastně dočasný diabetes a ta situace byla dramatická. Si vzpomínám, že ona mi padla do hypoglykémie. Nebylo to vůbec jednoduchý a bylo to náročný, ale nakonec se z toho dostala. Ale už je tam vlastně ta záležitost, že řešíme chronicky nemocné ledviny. Nepodařilo se nám úplně to těličko srovnat do původních mezí a ona už je starší kočička. Do útulku přišla s ostřiženými oušky, zkráceným ocáskem. A v průběhu času jsme řešili ještě nemocné očičko, které málem přišla, hnisalo, nikde žádná příčina. A když už jsme se bavili o tom, že se jí tam mohou tvořit vředy v tom očičku a že o něj přijde, tak jak to přišlo, tak to i odeznělo a vlastně ta očka ji nehnisají. Je to úžasná, krásná kočička, která vás chtěla pozdravit. Sedí tam teďka s Matyáškem srdíčkovým a chtěla vám říct, že se má fajn a že se vám zase brzinko ozve s novinkami. To je jasná zpráva, jasná věc.